Dobrý den, přátelé. Je pondělí 23. ledna, do konce roku nám zbývá 343 dní a do začátku druhého kola prezidentských voleb, včetně dneška, už jen dny čtyři. A představte si, že dnes je v kalendáři další jméno slovanského původu. Dnes totiž mají svátek Zdeňkové. Jak jsem řekl, mužské křestní jméno Zdeněk, nebo Zdenek či Zděněk je slovanského původu a vyvinulo se jako osamostatnělá domácí podoba jmen Zděslav, později Zděslav a Zdislav. Vykládá se tedy jako zdeslavný, respektive udělat slavným, nebo udělat se slavným a také oslavující své dílo či svoji práci. Základem jména může být totiž i sloveso dělat. Podle dřívějšího výkladu je jméno Zdeněk považováno za českou podobu latinského jména Sidonius. Jméno by se pak vykládalo jako původem ze Sidonu, tedy sidonský. Sidonie byla přitom antickým městem, které dnes pod názvem Saida najdeme na území Libanonu. Od tohoto jména je odvozena i ženská varianta Zdeníka, ale o té jindy. Zdeňků je u nás 126 094 a tím pádem je jméno Zdeněk desátým nejčastějším mužským jménem v České republice. Pokud se uvažují ženská i mužská jména dohromady, je na 15. místě. Ovšem dnes mají také svátek kromě všech možných odvozenin základního jména Zdeslavové a Zdíkové, ale ještě ti, kteří nosí jména Bertram, Raimund, Ramón, Sidonius a Sidon. A na Slovensku mají svátek Milošové a v Lucembursku slaví narozeniny Vévodkyně. Jako vždy je na čase pootevřít historické okénko. Roku 1179 proběhla u loděnic vítězná bitva selského knížete Soběslava II. nad císařem Friedrichem I. V roce 1849 byla založena Vysoká škola Báňská technická univerzita Ostrava. V roce 1870 při Mariánském masakru v Montáně US kavalérie zabila 173 indiánů, mezi nimi mnoho žen a dětí. V roku 1890 byla založena Česká akademie věd a umění, dnešní Akademie věd České republiky. V roce 1919 začala v rámci československo-polského sporu o Těšínsko takzvaná sedmidenní válka. A v roce 1944 byla založena Liga proti bolševismu. No a v roce 1997 se Madeleine Albrightová stala první ženou ve funkci ministra zahraničních věcí Spojených států amerických. S klidným svědomím můžeme říci, že to tam posadili tu pravou. Zácná to žena, která uměla být mimo jiné vděčná. Srbové by o to mohli dlouze povídat a navíc byla čestná, nenadarmo se jí říkalo balkánská řeznice. A teď přidám pernostiku, respektive dvě pernostiky pro dnešní den. Na zasnoubení Pany Marie zima největší je. A druhá, jeli na zasnoubení Pany Marie na stromech Jinovatka, bude vlhký rok. Úvod dnešního monitoru ostatně jako vždy končí teplotami naměřenými v pražském Klementínu. V roce 1993 bylo nejtepleji a to plus 13,4 stupně Celsia. No a nejchladněji bylo v době, kdy vrcholila malá doba ledová, tedy v roce 1850, tortuť teploměrů slezla na minus 26,5 stupně Celzia. Zbývá nám zhruba 54 minut vyhrazených monitorů a proto se vydejme do našich i cizích mediálních vod. Jako první je na řadě CZ24 News. Rusko-ukrajinská válka. Ukrajinská čti USA a NATO. Detailní aktuální přehled a analýza situace. Od překvapivého rozhodnutí Ruska dobrovolně se stáhnout ze západního březu Chersonu v prvním listopadovém týdnu nedošlo na ukrajinské frontě k žádným dramatickým změnám. Částečně se v tom odráží předvídatelné pozdně podzimní počasí ve východní Evropě, které zanechává bojiště podmáčená a zanesená bahnem a značně omezuje pohyblivost. Po stovky let byl listopad špatným měsícem pro pokusy o přesun armád na jakoukoliv významnou vzdálenost a jako hodinky se na Ukrajině začala objevovat videa vozidel u výzlých v bahně. Návrat statické poziční války však také odráží synergický efekt rostoucího ukrajinského vyčerpání spolu s ruským odhodláním trpělivě oslabovat a zbavovat Ukrajinu zbývajícího bojového potenciálu. Ideální místo k dosažení tohoto cíle našli v Donbasu. Postupně se ukázalo, že Rusko je odhodláno vést poziční útočnou válku, protože tím maximalizuje asymetrii své převahy v palbě na dálku. Dochází k neustálé degradaci válečných schopností Ukrajiny, což Rusku umožňuje trpělivě udržovat současné tempo, zatímco organizuje své nově mobilizované síly k ofenzivnějším akcím v příštím roce, čímž připravuje půdu pro kaskádovité a neudržitelné ukrajinské ztráty. V románu Ernesta Hemingwaye Slunce také vychází se dříve bohaté postavy, která nyní nemají štěstí, ptají se, jak se stalo, že zkrachovaly. Dvěma způsoby odpovídá. Postupně a pak náhle. Jednou se možná zeptáme jak Ukrajina prohrála válku a dostaneme podobnou odpověď. Redukce Verdunu. Dá se říci, že západní režimní média nastavila velmi nízkou laťku pro informování o válce na Ukrajině. Vzhledem k tomu, do jaké míry je mainstreamový narrativ odtržen od reality, i vzhledem k těmto nízkým standardům je způsob, jakým je probíhající bitva v Bachmutu prezentována obyvatelstvu, skutečně směšný. Osa Bachmut je západnímu publiku předkládána jako dokonalá syntéza všech tropů ruského selhání. Ve zkratce, Rusko trpí strašlivými ztrátami, když se snaží dobít malé město se zanedbatelným operačním významem. Zejména britští představitelé v posledních týdnech velmi hlasitě zdůrazňovali, že Bachmut nemá téměř žádný operační význam. Pravda je doslovným opakem tohoto příběhu. Rusko z něj udělalo jámu smrti, která nutí Ukrajince obětovat obrovské množství mužů, aby pozici udrželi co nejdéle. Trvání na tom, že Bachmut není operačně významný, je ve skutečnosti mírně urážlivé pro publikum, jednak proto, že letmý pohled na mapu jasně ukazuje, že je srdcem regionální silniční sítě, jednak proto, že Ukrajina tam vrhla na frontu obrovské množství jednotek. Udělejme krok zpět a zvažme Bachmut v kontextu celkového postavení Ukrajiny na východě. Ukrajina začala válku se čtyřmi provozu schopnými obranými liniemi v Donbasu, které byly vybudovány za posledních osm let jednak jako nedílná součást doutnající války s Luhanskou a Doněckou republikou a také jako příprava na případnou válku s Ruskem. Tyto linie jsou strukturovány kolem městských aglomerací se silničním a železničním spojením mezi sebou a lze je tak zhruba vyjmenovat takto. Donbas je mimořádně přívětivým místem pro vybudování mohutné obrany. Je vysoce urbanizovaný a průmyslový. Doněck byl před rokem 2014 nejlidnatnější oblastí Ukrajiny, více než 90% obyvatel žilo ve městech městům a obcím dominuje typická robustní sovětská zástavba spolu s hojnými průmyslovými komplexy. Ukrajina strávila většinu posledního desetiletí zlepšováním těchto pozic a frontová sídla jsou poseta zákopy a palebnými postaveními, které jsou dobře viditelné na satelitních snímcích. Nedávné video z osy Avdívka ukazuje rozsah ukrajinského opevnění. V obou zemích jsme byli svědky mnoha zábavných fám o převratech. Putin má rakovinu nohou a jeho vláda se zhroutí, Zelenského nahradí zalužný a tak dále a tak dále. Vlastenci v čele a všechny ty podobné blbosti. Každopádně mě napadlo, že bych jen obecně napsal o tom, proč se zdá, že převraty a revoluce nikdy nevedou k pěkným a přítulným demokratickým režimům, ale místo toho téměř vždy vedou k tomu, že politická kontrola přejde do rukou armády a bezpečnostních složek. Možná si myslíte, že odpovědí je prostě to, že lidé mají zbraně a moc, aby měli přístup do důležitých míst, kde se rozhoduje, ale není to jen tím. Souvisí to také s konceptem teorie her, který se nazývá Schellingovy body. Schellingův bod, pojmenovaný po pánovi, který tento pojem zavedl, ekonomovi jménem Thomas Schelling, označuje se řešení, které zvolí strany za stavu nejistoty a bez možnosti komunikace. Jedním z klasických příkladů ilustrujících tento koncept je koordinační hra. Předpokládejme, že vám a další osobě jsou ukázány čtyři čtverce, tři modré a jeden červený každý z vás má vybrat jeden čtverec. Pokud oba vyberete stejný čtverec, obdržíte peněžní odměnu, ale nejste schopni spolu o svých volbách mluvit. Jak si tedy vyberete? No většina lidí si racionálně vybere červený čtverec, jednoduše protože je nápadný, vyčnívá a proto předpokládáte, že si tento čtverec vybere i váš partner. Červený čtverec není sám o sobě lepší je jen zřejmý. Ve stavu politického zmatku nebo dokonce anarchie se systém sám propracovává k šelingovým bodům, zjevným podstavám a institucím, které vyzařují autoritu a jsou proto nápadnou volbou pro převzetí moci a vydávání příkazů. Například bolševici to velmi dobře pochopili. I hned po vyhlášení své nové vlády v roce 1917 vyslali komisaře do různých úředních budov v Petrohradě, kde sídlila carská byrokracie. Trocký se jednoho rána slavně objevil v budově Ministerstva zahraničních věcí a jednoduše oznámil, že je novým ministrem zahraničí. Zaměstnanci se mu vysmáli, kdo to je, jak si může dovolit být ve vedení. Ale pro Trockého šlo o to, aby se vžil do Schellingova bodu ve stavu anarchie, který se v Rusku začal šířit, lidé přirozeně hledali nějaké zjevné ohnisko autority a bolševici se do takové pozice chytře postavili, když si nárokovali kontrolu nad byrokratickými úřady a tituly. Na druhé straně občanského konfliktu se politická opozice vůči bolševikům soustředila kolem důstojníků carské armády, protože i oni byli šelingovými body v tom smyslu, že již měli tituly a postavení v rámci existující hierarchie. To vše znamená, že v případě převratu nebo zhroucení státu se nové vlády prakticky nevytvářejí, nikdy nevytvářejí sui generis, vždy vznikají z již existujících institucí a hierarchií. Proč po pádu Sovětského svazu přešla politická moc na republiky? Protože tyto republiky byly šelingovými body, větvemi, kterých se lze v chaotické řece chytit pro jistotu. Říkám to prostě proto, že už mě unavují fantasmagorické příběhy o likvidaci režimu v Rusku a dokonce o jeho územním rozpuštění. Případný pád Putinovi vlády by nevedl a ani nemůže vést ke smířlivému, k západu přiléhajícímu režimu, protože v Rusku neexistují institucerálné moci, které by byly takto disponovány. Moc by připadla bezpečnostním službám, protože ty jsou šelingovými body a tam se moc dostává. Pojďme dál. Původně následující článek Finiana Cunninghama vyšel na Strategic Culture Foundation. Překlad přinesl zvědavec. Šéf CIA varuje Zelenského před atentátem a v závorce ze strany CIA. Šéf CIA William Burns se loni v lednu vydal na tajnou cestu do Kieva, aby varoval ukrajinského prezidenta Vladimira Zelenského, že mu hrozí nebezpečí atentátu. K tajné schůzce došlo jen několik týdnů předtím, než Rusko zahájilo vojenskou operaci na Ukrajině. Nová kniha, která zřejmě vznikla s velkou pomocí zdrojů blízkých americkým spravodajským službám, tvrdí, že Burns byl vyslán na příkaz prezidenta Joea Bidena, aby Zelenského vrátil do reality. Západní média důvěřivě vykládají, že Bern Zelenského varoval, že Rusové chystají jeho vraždu. Následek přísně tajné instruktáže měl prý na v Kijevě razanci okamžitého vystřízlivění – Méně řečeno, nadělal si do kalot. Vyvstávají však některé otázky, které západní média jako obvykle nekladou. Proč bylo považováno za nutné, aby Burns podnikl dlouhý a tajný let do Kieva, aby Zelenskému sdělil údajnou hrozbu ruského atentátu? Proč nemohl ředitel CIA informovat ukrajinského vůdce o nebezpečí v telefonickém rozhovoru na zabezpečené lince? To, že se Burns musel se Zelenským setkat osobně naznačuje, že americký šéf špionů chtěl předat ještě jinou neohlášenou zprávu, takovou, kterou mohl slyšet pouze Zelenský a kterou nebylo možné za žádnou cenu svěřit telefonní lince. Kdyby rusové chtěli Zelenského zabít, jistě by to už udělali během téměř 11 měsíců krvavého konfliktu a vzhledem k evidentní schopnosti ruských raket zasáhnout jakékoliv místo na Ukrajině. Zdá se, že ukrajinský politik je na cestách po zemi v pohodě. Dokonce minulý měsíc navštívil frontu u Bachmutu, kde od svých vojáků získal bojovou zástavu, kterou o den později odvezl do Washingtonu, aby ji použil pro televizní prezentaci v kongresu. Chová se tak člověk, kterému skutečně hrozí ruský atentát? Částečným vysvětlením, o němž informovala západní média, bylo, že Zelenský pochyboval o varování amerických zpravodajských služeb, že se blíží ruská invaze. Tedy ne tak docela pochyboval, ale přesněji řečeno, dostatečně se neohradil. Šéf CIA byl údajně vyslán, aby ukrajinského vůdce seznámil s tím, že ruská vojska jsou připravena překročit tehdejší hranici do východní oblasti Donbasu. Z posloupnosti událostí vyplývá, že Zelenský byl samolibý nebo nevěřil ruské hrozbě. Ani to však není přesné. Sám Zelenský v měsících a týdnech předcházejících zahájení speciální vojenské operace 24. února hrozbu ruské invaze přehrával. Ruský prezident Vladimír Putin tuto intervenci nařídil – protože ukrajinská armáda podporovaná NATO zintenzivňovala svou osmiletou kampani terorizování etnických Rusů v separatistickém regionu Donbas. Zelenský byl v roce 2019 zvolen na základě kampaně za mírové urovnání ukrajinské občanské války. Válka byla vyvolána v roce 2014 státním převratem organizovaným CIA, který vynesl k moci neonacistický režim v Kijevě. Po svém zvolení komik, který se stal politikem, brzy zapomněl na své mírové sliby voličům, k čemuž mu trochu pomohly hrozby atentátů ze strany neonacistických polovojenských jednotek vycvičených CIA. Rychle se změnil z holubice na jestřába jako profesionální herec, kterému byl předán nový scénář. Možná, že Zelenskému začaly v lednu loňského roku docházet nervy a začal ztrácet odvahu – Správně tušil, že vojenské provokace USA a NATO vůči Rusku a odmítání diplomatických návrhů Moskvy ze strany Washingtonu a jeho evropských přisluhovačů povede k válce. Proto se poněkud ohradil proti neustálému válečnému bubnování Washingtonu s tím, že panika má nepříznivý vliv na ukrajinskou ekonomiku. To však neznamená, že by Zelenský nevěřil americkým spravodajským informacím. Zdaleka tomu tak nebylo, do té doby s nimi hrál. Zelenský si potřeboval ověřit realitu, aby si spevnil nervy před tím, po čem Washington toužil, po zástupné válce proti Rusku. Pravděpodobnější se zdá, že se William Burns náhle objevil v Kijevě, aby maximalizoval zastrašování. Washington chtěl, aby jeho zástupná válka proti Rusku pokračovala z větších geopolitických důvodů, zachování unipolární hegemonie a odříznutí Evropy od ruských energetických zdrojů. A američané nechtěli, aby to jejich loutka v Kijevě zhatila tím, že v rozhodující chvíli by couvla. Nezapomeňte také, že v Dubnu dva měsíce po vypuknutí konfliktu se objevily náznaky mírové dohody ze strany Zelenského vůči Moskvě. Tuto začínající diplomaci američtí válečníci okamžitě zmařili, k tomu využili britského premiéra Borise Johnsona jako prostředníka při podezřele načasované návštěvě ukrajinského hlavního města. Zdá se, že Zelenský potřebuje pevné vedení, které vyžaduje, aby ho občas někdo popostačil správným směrem. Burns varoval Zelenského před atentátem, ale hrozba nepřišla z Ruska, byla od ústřední zpravodajské služby agentury, která v průběhu let vynikala odstraňováním politických loutek, pokud se staly nepohodlnými, včetně vlastních prezidentů, jak ostatně dokazuje atentát na Johna Fitzgeralda Kennedyho v texaském Dallasu v roce 1963. Švihácký diplomat Burns, který v minulosti působil jako velvyslanec USA v Rusku, v letech 2005 až 8 by byl příliš nekultivovaný na to, aby vyslovil vulgární slova Zabijeme vás. Místo toho mohl třeba říct Bohužel vás asi nebudeme moci ochránit. Ničení Ukrajiny, které Zelensky umožnil je činem člověka, který dostává lukrativní výplaty a zároveň žije ve stínu atentátu. A tento stín je vrhán z Washingtonu a Langley, nikoli z Moskvy. Teď beru do ruky Echo 24. Scholz a Macron se zavázali omezit právo VETA v EU a vyzývají ke klimaticky neutrálnímu kontinentu. Francouzský prezident Emmanuel Macron a německý kancléř Olaf Scholz vyzvali v pátek dva dny před pravidelným společným jednáním obou vlád posílení suverenity v uvozovkách, suverenity Evropské unie a zároveň se zavázali rozšířit většinové hlasování v EU. Pro EU je klíčovou výzvou v uvozovkách zajistit, aby se Evropa stala ještě suverénější a měla geopolitické schopnosti utvářet mezinárodní řád. Píší ve společně podepsaném článku v denících Journal Dimanche a Frankfurter Allgemeine Zeitung. Francouzští a němečtí lídři před 60. výročím podepsání Elizejské smlouvy. Evropa podle nich také musí více investovat do svých ozbrojených sil a svého zbrojního průmyslu. Macron se Šolcem v článku s francouzským titulkem Budujeme naši Evropu pro příští generaci a s německým sedm strategických cílů k posílení Evropy tvrdí, že usilují o rychlý a konkrétní pokrok v procesu rozšiřování EU. Na vstup do EU čekají země západního Balkánu a také válkou zmítaná Ukrajina. S tím ale souvisí to, že podle nich musí být zajištěno, že roztříštěná EU bude i nadále schopna jednat. To vyžaduje efektivnější instituce a rychlejší rozhodovací procesy, zejména prostřednictvím rozšíření rozhodování kvalifikovanou většinou v radě. Tím by se ale zcela marganizovaly postoje malých států, kterým právo VETA, stejně jako velkým, umožňuje v pro ně důležitých otázkách věc zablokovat a většinou dosáhnout pro ně nějakého kompromisu. Státníci zmiňují také masivní vládní americké dotace, které ve svém důsledku sankcionují evropské firmy na americkém trhu a volají po více suverénní Evropě. Lepší schopnosti Evropy a silnější evropský pilíř v rámci NATO z nás také učiní silnějšího partnera vůči druhé straně Atlantiku a Spojeným státům. Lépe vybaveného, efektivnějšího a výkonnějšího zdůrazňují. Zároveň chtějí zásadní posílení ozbrojených sil a zbrojního průmyslu. Evropská suverenita by se však neměla měřit pouze z vojenského hlediska, ale také podle schopnosti odolnosti a perspektivního jednání ve strategických oblastech. To podle nich znamená diverzifikaci strategických zásobovacích řetězců. Evropa musí také udělat vše proto, aby se stala prvním klimaticky neutrálním kontinentem na světě. Píší Macron se Šolcem a jako další cíle uvádějí, že se Evropa musí stát světovým lídrem ve výrobě a inovacích a že právě ekonomický a sociální pokrok jde ruku v ruce s ekologickou transformací. V neděli se v Paříži u příležitosti 60. výročí Elizejské smlouvy o usmíření mezi oběma zeměmi koná slavnost a poté společné zasedání obou vlád. Jinak pravidelné jednání německé a francouzské vlády se mělo uskutečnit už v říjnu, ale kvůli neschodám mezi Berlínem a Paříží bylo odloženo. Elizejská smlouva jako dohoda o těsné spolupráci ve všech oblastech mezi Francií a Německem byla podepsaná 22. ledna 1963. Oba státy se v ní zavazují k hledání pokud možno společné pozice k veškerým významným ekonomickým, politickým a kulturním otázkám. Smlouva vytvořila osu Paříž-Bonn-Berlín, která se v mnoha směrech stala rozhodující silou Evropského hospodářského společenství, později Evropské unie. Co v této situaci může normální smrtelník udělat? Pokřižovat se a říct si pámbu s námi a zlý pryč. A teď od politiky a válek přejdeme ke zdravotnictví. Ale nakonec to, co bude následovat, je zase jen politika a válka proti obyvatelům této planety. Slovenský badatel Net zpracoval a zveřejnil článek. Průlomová studie zjistila, že čtyři dávky vakcín proti covidu způsobují téměř úplné zhroucení imunity. Otiskl jej například i portál CZ24 News. Autorem tohoto článku je Ethan Hoof. Spisovatel a bývalý reportér deníku New York Times Alex Berenson tvrdí, že má k dispozici důkazy ze studie, která ukazuje, že posilovací vakcíny proti covidům potlačují imunitní systém do té míry, že po nich dochází k téměř úplnému zhroucení imunity. V sérii tweetů Berenson napsal, že na základě výsledků studie by se do obou ramen neměly podávat žádné další posilovací dávky. Podávání posilovacích dávek by mělo být okamžitě ukončeno. Okamžitě. Stak přichází, napsal Berenson, a slovem stak označil svůj blok na severu substak. Existuje nová studie, je to špatné, jak moc špatné? Zatím se mi ukázal dvěma lékařům. Jeden z nich řekl, že při čtení dostal záchvat. Ten druhý řekl něco horšího. Studie pochází z Číny, kde se podle mnohých objevil nový koronavirus. COVID-19. Studie ukazuje, že po čtvrté dávce, tedy po dvou základních injekcích a dvou následných posilovacích dávkách, je imunitní systém člověka víceméně zničen. Ve zhrnutí studie se vysvětluje, že navzdory celosvětové masové očkovací kampani nemají vakcíny, v uvozovkách vakcíny, proti covidům prokázanou účinnost, a jejich potenciální nežádoucí vedlejší účinky zůstávají z velké části neznámé. To samo o sobě naznačuje, že by tyto v uvozovkách vakcíny neměly být podávány nikomu. Vzhledem k tomu, že mnozí již byli očkováni, rozhodli se věci porovnat humorální a buněčnou imunitní odpověď na rozšířený průběh rekombinantní domény vázající receptor neboli RBD po posilovacích dávkách na myším modelu. Tady je výsledek, který zjistili. Vícenásobné posilovací dávky vakcíny po základním dvoudávkovém očkovacím cyklu významně snížily titry RBD specifických protilátek a neutralizační účinnost CERA proti variantám Delta a Omikron výrazně zhoršili aktivaci CD4+, a CD8+, T buněk, a zvýšily expresy PD1 a LAK3 na těchto T buňkách. Mechanicky jsme potvrdili, že prodloužená vakcinace posilovacími dávkami RBD přepsala ochranou imunitní paměť podporovanou adaptivní imunitní tolerance. Naše zjištění poukazují na potenciální rizika pokračujícího podávání posilovacích dávek vakcíny proti SARS-CoV-2, což má bezprostřední dopad na globální strategie zvyšování pro očkovanosti proti COVID-19. Očkování proti covidu znamená trvalé zničení imunitního systému. Imunitní systém neočkovaného člověka je naprogramován tak, aby se bránil nemocem prostřednictvím vrozené imunity. Přirozená imunita se při přirozeném kontaktu s patogenem naučí přizpůsobit a vytváří si odpovídající úroveň adaptivní imunity. Na základě těchto zjištění očkování covidovými vakcínami narušuje přirozenou imunitní funkci. Narušuje přirozenou adaptivní imunitní rovnováhu a činí očkovanou osobu náchylnější k jakékoli infekci, nejen ke covidům, což je v rozporu se vším, co nám autority, v uvozovkách autority, o těchto injekcích říkali. Škody způsobené covidovými vakcínami zdaleka přesahují tvorbu protilátek, které fungují jako první obraná linie imunitního systému proti virům a bakteriím. Poškozeny jsou také té buňky, které slouží jako záloha protilátek a zřejmě nemají žádnou opravnou schopnost. Výše zmíněná studie byla bez velkých fanfár publikována 22. prosince loňského roku v odborném časopise e-Science. Jednoznačně se ukazuje, jak uvádí Berenson, že posilovací dávky a vlastně všechny covidové vakcíny jsou rozsudkem smrti pro lidský imunitní systém. Zjistili jsme, že ochranné účinky humorální imunity a buněčné imunity vytvořené běžným očkováním a následnou revakcinací jsou významně oslabeny, přiznávají autoři studie. Přestože jako pokusné objekty byly místo lidí použity myši, Vědci dodali, že zvířata byla geneticky upravena tak, aby přesně modelovala lidskou reakci na koronavirus. A zároveň měla hlubokou podobnost s lidskou reakcí na infekci SARS-CoV-2. Reakce lidí na nová zjištění. My, konspirační teoretici, jsme to věděli už před lety, napsal jeden z komentátorů o odhaleních obsažených v nové studii. Představte si, jaké zisky bude mít lékařský a velký farmaceutický průmysl, až budou mít všichni nějakou nemoc nebo rakovinu, napsal další. Chcete se dozvědět víc o nebezpečí a neúčinnosti vakcín? Pak navštivte stránky Vasín Demáč News. Situace na Slovensku. Před několika dny Slovenské ministerstvo zdravotnictví oznámilo, že Slovensko začne od 31. ledna 2023 opět očkovat aktualizovanými posilovacími dávkami vakcíny COVID-19. Jak tedy chápat nejnovější iniciativu ministerstva ve světle výsledků této nové studie? Pravděpodobně se jedná o snahu ministerstva oslovit ty očkované osoby, na které se nedostal základní očkovací schéma. Jinými slovy, Jedná se o státem řízenou genocidu vlastních lidí. Genocida je neodpustitelný zločin a její pachatelé jednoho dne stanou před novodobými norimberskými tribunály. Doufáme, že do té doby bude obnoven i trest smrti. Jsme těsně za polovinou dnešního monitoru a jdeme domů abychom se podívali na to, co nejvíc hýbá smrdutými vodami toho našeho rybníčku. Lubomír Mann. O generálovi, který dnes netuší, s jakým světonázorem se probudí zítra. Pozor, titulek se netýká období do sametu v roce 1989. V tom měl totiž tehdejší velitel oddílu speciálních sil v Prostějově, Kapitán Československé lidové armády Petr Pavel politicky jasno. Situace byla tehdy přehledná, globální soupeři byli jen dva, a pokud příslušník armády toužil po vojenské kariéře, jasno mít musel. Jinudy totiž vlak ke generálským hvězdičkám nejel. Přihlášku do komunistické strany Československa si tedy Petr Pavel podal v roce 1983. A po dvouletém kandidátství členství byl v únoru 1985 do strany přijat. A hned poté se stal předsedou základní organizace KSČ. Neméně úspěšný byl i po sametu. Po dokončení studií na Vojenské akademii v roce 1991, Nastoupil na generální štáb armády České republiky a v 90. letech působil v armádní zpravodajské službě vojenského zpravodajství. Účastnil se mise Unprofor v Jugoslávii a během americké invaze do Iráku v březnu 2003 varoval Američany, že Irák by proti jejím invazním jednotkám mohl použít zbraně hromadného ničení, které ovšem Irák neměl podpořil účast českých vojáků ve válce v Afghánistánu a uvedl, že obrana republiky bude začínat ne na hranicích České republiky, ale na vnějších hranicích NATO a někdy i za nimi, často tisíce kilometrů od nás. Později pak prohlásil, že by bylo velkou chybou, kdyby čeští vojáci pod tlakem veřejného mínění Afghánistán opustili. Od července 2011 do června 2012 byl generál Pavel zástupcem náčelníka generálního štábu armády České republiky Picka, kterého 1. července 2012 ve funkci vystřídal. V roce 2014 navrhla sobotková vláda generála Pavla do úřadu předsedy vojenského výboru NATO pro období 2015 až 2018 a vojenský výbor NATO jej do této funkce v září 2014 skutečně zvolil no a 20. června 2016 a tudíž už jako nejvyšší vojenský představitel NATO generál Pavel prohlásil, že Rusko invazi do Pobaltí pravděpodobně nechystá. A proto prý aliance neuvažuje o tom, že by do Pobaltí či na svou východní hranici přesunula nějaké významné síly. Bylo to jako závan naděje v rozum a ta naděje zhruba za 14 dní získala určitější kontury, když generál Pavel řekl 4. srpna téhož roku severu, aktuálně CZ toto: Pro NATO je v tuto chvíli islámský terorismus mnohem urgentnější hrozbou než Rusko. Neexistuje jediný dokumentovaný záměr, že by Rusko chtělo alianci přímo vojensky ohrozit. Ruské záměry jsou pro nás v jisté míře srozumitelné. Rusko z hlediska urgentnosti nepředstavuje v současné době zásadní hrozbu. S přispěním společných křesťanských kořenů je zde prostor pro nacházení společných stanovisek s Ruskem. Jásejte, mávejte vším, co máte v rukách či po ruce, protože tohle konečně zní po dlouhé době jako hlas rozumu, radovali jsme se, ale ne dlouho. Vlastně jen do okamžiku, kdy se na novinových stáncích objevil časopis Xantipa s portrétem generála Pavla a s tímto jeho prohlášením. Rusko je pro nás větší hrozbou než terorismus. Čili sdělení přesně opačné než to, které před pár dny sdělil generál Severu aktuálně CZ. Tohle číslo k Santipy vyšlo 30. srpna a její rozhovor s generálem musel tedy proběhnout před tímto datem, čili zhruba ve stejné době, kdy generál mluvil se Severem aktuálně CZ a jak už víme opačně, a jak je pro pána krále možné vyšknout v rozpětí pár dní či hodin dva zcela odlišné názory na tuto záležitost? Toho se musím dopátrat. A tak jsem si k Santipu koupil, potřebnou stránku nalistoval a z generálova interview časopisu Xantipa se dozvěděl toto. Z hlediska hroze pro stát, ne pro jednotlivce, je Rusko mnohem závažnější hrozbou. Takže náhle a bez předchozí výstrahy už zde nejsou žádné společné křesťanské kořeny, ruské záměry zřejmě přestaly být srozumitelné a islámský terorismus už není tak urgentní hrozbou, jakou byl v den generálova rozhovoru s aktuálně CZ 4. srpna. Nabízí se tedy otázka, co se stalo mezi 4. a 13. srpnem 2016? že generál tak náhle spatřil svět jinak. Nic, prostě jen z důvodů, po kterých vám nic není, změnil názor, tak spěšně a bez zbytku, jak jej změnil i po sametu. Třeba během nočního spánku. Ale nechte být. Ono může být nadmíru zrušující usínat a třást se přitom zvědavostí, do jakého názoru se probudíte zítra ráno. Zkuste to, ale úspěch nezaručuji. Na tuhle proměnu je třeba zvláštního ustrojení. A to nemá každý. Jdeme dál a na řadě je defense. Soudruh generál nemá chaos rád. Agent Pávek se mi dnes rozhodl formou plagátu sdělit, že chaosu bylo dost. Dále uvedl, že nabízí řád a důstojnost. Jsem rád, že soudruh generál provedl coming out a naznačil nám, kam má namířeno. Zajímalo by mě, v čem soudruh generál spatřuje ten chaos. Žijeme v době upevňování státní moci. Státní instituce zneužili COVID Games, aby prohloubili vliv na naše životy. Pak použili válku mezi dvěma mocenskými centry někde tamhle ve východním Prdelákově, do které nám principiálně nic není a udělali to samé ještě jednou. Po obyvatelstvu se soustavně požaduje disciplína v boji s nějakým nepřítelem, přičemž nás od rána do večera bombardují válečnou retorikou. Někteří jedinci mého věku nacházejí paralely se svým mládím prožitým v dobách loutkového prezidenta Husáka, přičemž je zde ale jeden malý rozdíl. V našich dobách byl režim na ústupu a seznam zakázaných věcí, informací a postojů se už neprodlužoval. My se učíme žít s tím, že co se ještě včera beztrestně mohlo, se dnes už nesmí, a pokud se nám povedlo dnes něco svobodně vykonat, tak bychom si to měli užít, protože zítra už to může být zakázané. Pardon, ono to vlastně není nikde oficiálně zakázané, ono se to jen nemá. Není to vhodné, ale nikdo to výslovně nezakázal. Vlastně ani nevíme, co se aktuálně smí a nesmí. Tak je třeba si dávat pozor tak nějak profilakticky, protože problém může být i ze zcela nevinných věcí. Stačí říct, že nechcete válku, nebo že kluci mají pindíka a holky merunu. A tak se ptám, v čem vidí Vouk generál ten chaos? Ano, možná by se dalo nazvat chaosem, když vláda bez jakékoliv opory v zákoně vypíná internetové stránky, které nekonvenují zvládní ideologií, nebo různými mimozákonnými prostředky nutí občany píchat do sebe řádně neschválené vakcíny, o jejich vedlejších účincích se začínáme dozvídat teprve teď. Nepochybně je chaos, když státní orgány dělají zjevně nezákonná rozhodnutí tím, že komu se to nelíbí, ať se klidně soudí, a někdy za pět sedm let se tedy uvidí. Je určitě chaos, když stát a jeho bezpečnostní složky různými zákulisními cestami zavírají ústa lidem, kteří si dovolili mít jiný názor. Také by se dalo nazvat chaosem, když o vás zjišťují a hromadí informace státem vydržovaní soukromí fízlové jako pan Kartous a jeho banda internetových denunciantů. Je chaos, když vláda realizuje svoje agenty netransparentní cestou skrze vládní neziskovky a pumpuje do nich neviditelnými kanály naše peníze. Jistě je to všechno svého druhu chaos, ale tento chaos je průvodním jevem něčeho většího, vládou režírovaného nástupu totalitní moci a nového digitálního zeleného neomarxismu a popravdě nevím o tom, že by se proti tomu všemu vystajlovaný generálskej někdy nějak vymezil. Spíše to na mě působí, že soudruh generál vnímá jako chaos, že lidé mají různé názory, Vyslovují, co si myslí, nebo sami rozhodují o svých osudech. A do toho nám vnese řád. Prolínání silových složek a státní agendy je čím dál zřejmější. Za těchto okolností snad jen úplný idiot může svým hlasem podporovat kandidáta, kdo celý svůj život spojil se strukturami nejrůznějších armád a armádních aliancí. Profesionálního služebníčka systému. Koho ten člověk bude zastupovat a čí zájmy bude realizovat hned od prvního dne, kdy ho zvolí? Občané to tedy nebudou, tím jsem si jistý. Vždy mi připadá poněkud alarmující, když kandidát na jakoukoliv veřejnou funkci aspiruje někdo s programem založeným na tom, že s něčím skoncuje. Když vynecháme, že to svědčí o myšlenkové prázdnotě generálského kandidáta, který zjevně nehodlá nabídnout nic jiného než negaci a ideologická hesla, co mu dodali jeho poradci, je tu také dějinami ověřené riziko. Vždy a bez výjimky to končí tím, že nastolí jinou a horší formu toho, s čím skoncovat zamýšlel. Tak třeba jeden známý prezidentský kandidát s chodou okolností, také s pěstěným knírem, vojenskou minulostí a zjevnou afinitou k armádě, v roce 1932 sliboval skoncovat s bídou a nouzí. Výsledek byl, že uvrhl svoji zemi do ještě větší bídy a nouze. Moje doporučení pro následující pseudovolby. Je zjevné, že se nejedná o volby, ale o jakýsi perverzní plebiscit, zda bude v čele země lepší ekonomický nebo vojenský fízl. Ani jeden nebude zastupovat zájmy naší země a jejich občanů, protože oba budou lízat prdel nad národním institucím. Jeden z nich už dopředu inzeruje, že bude poslušným vykonavatelem cizích zájmů, jak byl ostatně celý život zvyklý. Veškeré úvahy o menším zle jsou bezpředmětné a zbytečné. Oba kandidáti představují zlo, jen se každý definuje trochu jinak. Média tyto volby dotáhla doktrínu řízeného zla k naprosté dokonalosti. V zemi, kde je tolik schopných a šikovných lidí, se o vrcholnou funkci ucházejí dva kandidáti, kteří jsou jeden jak druhý šmejt. Hodí se připomenout, jaký je vlastně smysl volebního aktu – Smyslem voleb je realizovat svoji vůli, nikoli se utápět v uměle nastolených dilematech domněle menšího zla. Za dané situace už nezbyla jiná alternativa, než nesouhlasit a dát ten nesouhlas najevo, tedy odevzdat demonstrativně neplatný hlas. Nechť voliči agenta Pávka a agenta Bureše konají špinavou práci sami. V zásadě by se s tím předchozím textem dalo souhlasit. Jenže až na ten konec. Autor tohoto článku se hrubě mílí ve svých posledních větách. Budu citovat. Za dané situace už nezbyla jiná alternativa, než nesouhlasit a dát ten nesouhlas najevo, tedy odevzdat demonstrativně neplatný hlas. Nechť voliči agenta Pávka a agenta Bureše konají špinavou práci sami. Každý, alespoň trochu reálně uvažující dospělý člověk, když vidí, kdože se to dostal do finále, pochopí, že prohrál a začne hledat kompromisní řešení. Jít a vhodit do volební bedny prázdnou obálku a v ní nic, či bílý lístek nebo něco jiného, je úplně stejné, jako nejít k volbám, zůstat doma, mlátit hlavou o zeď a bušit pěstičkama do stolu a přitom lkát, koho že si to ten pitomý národ zvolil. Řekl jsem to již několikrát a zopakuji to znovu. Nemám rád toho operetního generála Pavla. Nemám rád ani obchodníka Babiše. Ale jedno je mi jasné. S jedním i druhým se dostaneme do pekla, jenže s tím pávkem, jak říká Defense, pojedeme po skluzavce, až se nám bude kouřit od zadku. S tím Burešem, použili označení od stejného autora, půjdeme po schodech. Ta cesta bude delší, takže si můžeme říkat, ještě pořád se s tím dá něco dělat, ještě je čas vrátit se zpět, ještě naděje úplně nezemřela. Myslíte si snad, že totéž též si lze představit u zavky? Se skřípěním zubů půjdu a hodím to tam Babišovi. U Pavla je výsledek předem stoprocentně dán. U babiše se ještě můžu kojit naději a říkat si, že jsem využil posledního možného svobodného aktu, který mi v této likvidované zemi zůstal. Musel bych si dát pár facek, kdybych tuhle poslední možnost odmítl. A vrátím se k té prázdné obálce. To si opravdu nikdo nepamatuje poslední volby s peckou v uchu a falešnýma brýlema a tu předposlední se Šlafenberkem a sudeťákama. Všechno to bylo ze stejné stáje jako ten generál. Ze strany globalistické kavárny to není nic jiného, než pokračování války proti občanům této země jinými prostředky. A připomenu, kdyby k těm volbám přišel jeden jediný volič a v součtu ze všech těch uren vypadl jeden jediný hlas, pak prezidentem bude ten, kdo na tom volebním lístku bude natištěn. Takže závěrem pro autora předchozího článku a další stejně smýšlející. Nepůjdete-li ke druhému kolu prezidentských voleb, jen napomůžete k vítězství jednomu ze dvou zel a je úplně lhostejné z vašeho pohledu kterému. Kde si jsem zaznamenal, vážený autore předchozího článku, že máte děti? V této souvislosti si s pravděpodobností hraničící s jistotou budete s odstupem času říkat, že já blbec tam nešel. Kvapem se blíží závěr, je tu dnes poslední příspěvek. Jindřich Kulhavý: Pach války je cítit všude. Agresivita části společnosti stoupá. Slovo válka znamená událost spojenou s bojem. V posledních dnech je zmiňována příliš často, přestože jejím průvodním jevem je vždy lidské neštěstí. Ti, kdo o ní mluví nejvíce, se dle všeho ukájí nad možností našeho zapojení do střetu s Ruskou federací. Kdo byl na vojně a zažil společné cvičení s příslušníky tehdy sovětské armády dopředu ví, že se to vyhrát asi nedá. Navíc většina z nás by ani nenašla důvod, proč to dělat. Válka mívá více front. Začněme naší vnitrostátní. Nějakým způsobem se ostrý náboj objevil ve schránce u babišů a byl jako výstraha adresován Monice Babišové. Podobný vzkaz většinou znamenal v některých oblastech světa rozsudek smrti nad dotyčnou osobou. V naší zemi to vypadá spíše na provokaci. Můžete se zamýšlet nad tím, koho tím lze poškodit a komu to přinese pomoc, navíc v době prezidentské kampaně. Takže si o tom můžeme myslet cokoliv a doufat, že tu někdo nepřebírá moresy si sicilské mafie a paní Babišová zůstane nedotčena. Proti Babišovské tažení však pokračuje i jinde. Expermier se dostal pod tlak davu v Jablonci, když směřoval na svůj míting pořádaný na místním náměstí. Podle určitých indicí se mu do cesty postavili před předpřipravení nespokojení odpůrci takže se na samotné setkání se svými voliči nedostal. Zarážející je organizovanost oponentů Babiše i podporovatelů generála Pavla, což na dálku zapáchá odérem milionu chvílek pro demokracii, nemajícího s demokracií nic společného snad mimo svého názvu. Přidejme radikalizaci Pavlových obdivovatelů a médii zkreslené informace o jeho mítincích pod vlajkami NATO a EU, kterých se zdaleka neúčastní jen jeho skalní příznivci, ale dostavují se i kritici, o nich se mlčí. Nicméně dosavadní předvolení stav lze nazvat mediálním a politickým honem výhradně na Babiše. Politická kultura se vytratila a přebíráme americký způsob štvavé kampaně. A dost možná i počítání hlasů podobné tomu, po kterém vyhrál dementní Stařík Biden. Začali jsme slovem válka. O té hovoří jak naši vládní úředníci, tak i europoslanec Zdechovský a nakonec i Petr Pavel. Už nejde jen o neustále omílanou podporu Ukrajiny, a hysterického sluhy amerických demokratů Zelenského či vyzbrojování ukrajinských jednotek. Konečně došlo i na slova mnohých dezolátů a dezinformátorů, již dříve předpovídajících brzký nedostatek živých Ukrajinců v bojové linii, což je kontrast proti tomu, jako úspěších Ukrajiny hovoří velká média. Jako protiváha pro ukrajinských živlů se v sobotu sešli odpůrci politiky Fialy na Václavském náměstí, aby dali najevo nespokojenost ukrajinizací společnosti a ekonomikou stvořenou naší vládou. Organizátorem byl Ladislav Vrábel. Skončil to incidentem spojeným s potřísněním Vrábela žlutou a modrou barvou jistými fanatiky, což policie ignorovala, aby nakonec samotného vrábela zatknula a odvedla k výslechu. Důvodem má být jakási dezinformace šířená již dříve. Spíše šlo však o divadlo a zastrašování organizátora takových akcí. Té loňské poslední se zúčastnilo mnohem méně lidí, takže je dost možné, že Vrábelová hvězda hasne. Důvodu je víc, už udělal pár chyb nicméně je jedním z bojovníků za právo volného projevu, svobodu slova a názoru. Proti tomu vede válku jak Evropská komise, tak i Rakušanovo ministerstvo hrůzy. Vraťme se k Ukrajině. Na jejím východu se bojuje už od roku 2014 poměrně dost tvrdě a už rok jsou boje intenzivnější a rozsáhlejší. Státy Ukrajinců jsou veliké a v pohotovosti je drží už jen zbraně z Evropské unie a Spojených států. Války chtiví politici dělají vše pro vyvolání skutečné třetí světové války. Ruské zásoby nerostného bohatství jsou natolik lákavé, že se Západ neštítí ničeho. Zatím umírají na jeho straně jen Ukrajinci a zahraniční žoldnéři, nicméně se blíží doba, kdy bude snaha poslat na bojiště nové lidi především ze střední Evropy. Slovo mobilizace se tak i u nás skloňuje stále častěji, v určitém smyslu o ní mluví i Petr Pavel. O tom, že je ministrně obrany Černochová krvežíznivý blázen a lidé z vlády kolem ní také, o tom nelze pochybovat. Ale že se tak vyjadřuje i dosud nezvolený kandidát na prezidenta, to je alarmující. Ptáte-li se proč? Tedy proto, že má tolik potenciálních voličů, kterým nevadí, jaké důsledky války přináší. Přitom, než bychom se přidali k Polákům, Ukrajincům a po pobaltským republikám, bylo by možná po válce. Rusové disponují přesnými raketami, schopnými nám tu naší krásnou zemi rozstřílet, aniž by se posadili do tanku. Navíc si velká část občanů České republiky myslí, že k tomu mají už nyní dost oprávněných důvodů. Bohužel, pokud to k nám rusové pošlou, budeme si těžko označovat místa, kterým se mají vyhnout, protože v nich žijí lidé nepřející si žádný spor s východními slovany. Každopádně můžeme jen doufat, že se rusové soustředí jen na vhodné cíle, tedy vojenské prostory, zbrojovky. Vládní budovy a ministerstva. Jistotou je, že první, kdo by se skryl do zahraničí, jsou mobilizaci připravení politici. Nahnat naše děti do války mohou nechat jen ignoranti, podporovaní například řeporejcem Pavlem Novotným, případně tupým davem voličů Petra Pavla. Zdá se, že riziko následků chování vlády si voliči generála jaksi neuvědomují. Proč bychom měli válčit my? když první na ukrajinskou frontu by měli jít především samotní Ukrajinci žijící u nás. Znova tedy opakujeme. Válka na Ukrajině není naší záležitostí. Není naší potřebou a ani povinností umírat za anglosaské zájmy, nacistickou či liberální ideologii. Své syny a dcery chceme vidět žít, sportovat, vzdělávat se a pracovat pro blaho naší země zmanipulované války chtivé mládeži vzkazujeme, že skutečné zbraně způsobují mnohem větší škody, než znají mladí z počítačových her, béčkových filmů a mediální masáže. Z toho všeho vyplývá jediné. Je třeba se vzepřít idiocii prezentované českou vládou, toužící zatáhnout nás do války. Začít musíme nezvolením Petra Pavla prezidentem, jinak dopadneme špatně. Vy snad své syny do války za cizí zájmy pustíte? Tedy nejde o vítězství Babiše, ale o prohru Petra Pavla a sebedestrukčního systému, který představuje. A to je pro dnešek už vše. Od mikrofonu monitoru Svobodného rádia se do zítřka loučí, ovšem dali a cenzor, Ivan Votava. Nashledanou!